Challenger je hra na NES. Vůbec netuším, co od toho mám očekávat, takže uvidíme. Nějaká adventura. Zatím to vypadá zajímavě. Aha, to je to chození po vlaku, to znám, ale to je z nějaký jiný hry, si myslím. To je asi z Atari, z něčeho takového. No, mě to nechce pustit do hry. Teď už je to dobrý. Tak žádný volby, nic, rovnou jdu na věc. Teď už hraju. Je to nějaký cukatý teda, můžu skákat a házet nože. Tamhle tu ženskou mám asi zachránit, já bych tam skočil na mají střechu. Co ten chlápek? Něco tam vymýšlí? Ukazuje palec nahoru? Jako dobrý, mi chválí nebo co? Počkat, semafor, to je nějaký divný. Já jsem si splet skákání se střílením, no tam mám zase obrácený ovládání. Si to pauznu a předělám to, protože to by se pletlo furt. Takže input, setup. Takže tohle bude X, tohle bude C. Je to vyřešený. A mě ujel vlák, ale úplně. Jednou spadnu a konec. Tak skoč tam, jdu na věc. Tak, teď je všechny vykuchám, tak budu skákat radši hodně předem. Zatím to vypadá jednoduše. Ale předpokládám, že to bude mnohem těžší. No, tady už začíná něco. Teď už jsem napřahoval. No, už jsem byl v půlce asi. Předpokládám, že mám poslední život. Jsem se ještě nepodíval tady všude okolo. Tam mám dva životy ještě. Samozřejmě na čas, to nesmí chybět. He. Jsem chytře vystřelil předem, než jsem skočil. Oni se tam nahoře nějak ukazovali, ty ptáci, než vyletěli. No, tohle to, co to je? Ty vraždící mrak. Vnuci tam chodí nějak úplně náhodně. A teď nejde. Rychle proběhnou, rychle pryč, tohle je nebezpečný. Ježiš, mě vyděsili ty mraky, že mi jeli dozad. Jsem myslel, že mě pronásledujou a pak jsem zjistil, že jsou to normální mraky. No, takže já si myslím ty mraky, co jsou na pozadí, ty neškodný. No, to jsem nevystřelil dopředu, ne, tak on je strašně nevohrabaný. Já když zmáčknu, tak on natáhne a pak teprve hází a to už je dávno po mně. Třeba být akční, poslední život, sakra. Si mi tam naschvál povede a chcípnu až tam na konci. Ne, no tak, nebo na začátku. Je to podobný. Začátek nebo konec. Game over. Hodinu mě nechají čekat, aby mi napsali game over. A to je celý. To jsem se moc daleko nedostal. A co tam ty čáry tam ukazovaly? Nemohl jsem si tam náhodou něco navolit? Musím příště zkusit. Tenhle ten pajdulák mi někoho připomíná. Možná ze hry Spy versus Spy. Myslím, se to jmenovalo. Tam chodili podobně v oblečení. Akorát měli větší nosy. Myslím se bát těch hodných mraků. Jo, tady už je kroužící pták. To už je horší. A teď tady ještě někdo chodí ze zadu vlastně. Takhle dopředu. Půjde i za tu díru, nepůjde. Hele, kam jsem došel? Teď jdu zpátky. Teď musím taky skákat, nemusím, doufám. Co to je? Co to je? Jau! Jsem nestihl ani se skrčit, jestli to vůbec jde. A zase od začátku. No jo, můžu se skrčit, no. Tam se aspoň nedá spadnout do díry, ale zase se nevidím během té
chvíle, no, tak to už je váj. Jsem vyskočil, omylem jsem chtěl vystřelit a pak skočit, no, ne. Tady jak člověk vyskočí, tak už ještě než ten pták vůbec vyletěl, tak jsem věděl, že je po mně. Už se nedal zastavit. I když asi kecám, že on už tam asi musel být, to zase tak rychlej není. Bodu za každého. Proč tam bliká ten semafor? To je jenom tak jako jen tak. Ježi, zase úplně to samý. Vždycky, když to zabliká a začnou tam lítat ty blesky, tak musím nejdřív vystřelit a pak skočit. Ne v obráceně. Už jsem tam takhle chcípnul dvakrát za sebou, tak snad už si to zapamatuju. Ale ta hra, kterou jsem myslel, tak ta byla z Divokýho západu. A byly tam takový dráty nahoře. Tak, teď jsem to zvlád. Myslím, že se to jmenovalo nějak něco Express. Je to docela populární hra, je hrozně cukatá. A já jsem ji nikdy moc nehrál. Každopádně tohle jsem nehrál nikdy. To je nejvíc zákeřní to, že on se otočí a jde zpátky. Když už ho netrefím, tak bych se mu mohl aspoň vyhnout a nechat ho tam. Ale ne, on se vrátí. Vrátí, tak to je dobrý, tak je dobrý. Jsem tady a teďka se asi budu muset skrčovat. Tenhle... Ne, on mi skočí na hlavu prostě, no. Když tam nahoře je bezbraný, ale dole musí začít skákat. A to by mělo být taky jednoduchý. Počkám prostě, až skočí a potom zautočím. Nula životů, ježišmarja, teď když mi to jde. Jsem ještě neudělal první level ani. Předpokládám, že no vlastně nevím, že všechny levely budou na vlaku. Ale bylo by zajímavé, kdyby nebyly, kdyby byly na něčem jiným. Jsem se skoro bál skákat. A tady už musím spěchat. No, vlastně nemusím, ale je to možná načasovaný, že je to vždycky stejný, ať spěchám nebo nespěchám. No, jsem dělal blbě. Musím počkat, nemůžu si tady házet nože, jak se mi zachce. Ožehlo mi to hlavu, ale dobrý. Tak, no. Takhle úplně jednoduše. Dojdu až na konec, ne? Já nemůžu házet, když ležím. Nebo to nebylo vidět. To ještě musím vyzkoušet. No, je po mně, no. Ale to je jedno, já tady furt stejně hraju od začátku, takže to je... To nevadí. Počkat, tady jsem si chtěl něco navolit. Level. Jo. LH. Jako low a high. Obtížnost. Zkusíme nejmenší. Teď jsem na to zvědavý. Co se změnilo? Nechoděj, nepřátelé. Takže je to obtížnost. Ale to nechodí vůbec, jo? Co to je? Takhle jednoduchý jsem to zase nechtěl. No tak jestli je tady jenom takhle jako chození a nic. Počkat, jsem chtěl... No, nestřílí to, když ležím. A co kdybych ten žebřík přeskočil a šel sem? Tak spadnu asi. Tady taky nic nebude, jo. Takže to je jenom takové... Ježíš, tady něco je. A znova. Takový blesk z čistého nebe. Člověk získá dojem, že je to tady úplně bez nepřátel a najednou tam po půl hodině někdo vyleze. By bylo v pohodě. Je zase blbý, že se to překrývá, já nevidím, kde ty nepřátelé, když tak jsou. Co děláš, ty blbče, on mě schodil. Aha, to asi měl udělat. Dobře, takže jdu dál. Hele, úplně jiná hra. Co to sakra je? Já jdu do moře. Nejdu. Počkat, co je tohle dole tady? Asi musím do dveří. Mě nikam nepustí. Nahoru nejdu, tam chtějí, abych šel, tak tam na schvál nepůjdu. Ale tady to bude všude asi moc těžký, takže tam budu muset jít. Jestli jsem odsaď nepřišel. Nevypadá to tady vlakovištně. Podle mě jsem dojel sem někam dolů. To taky nevypadá, že by tady byly vlaky. Tady jsem vystoupil a teď jdu. Aha, on tam nejde vlíct.
myslel, že to budou jako mapa, do toho vlezu, on je to na čas, do prčic. Já nemůžu chodit čikmo zase, mi hážou klacky pod nohy. S tím levický. Teď já musím rychle někam dojít, co to tohle tady, ta cesta do nikam. Tady to někam vede, ale tudy asi nemám jít, bych řekl. To je divně. Teď minimálně. Možná někdy potom jo, ale teď jen tam něco chodilo. Já jsem šel úplně někam. Hele. Nějaká ryba. Nezabitelný nepřítel jde po mně. Já jdu. Počkat, já nemůžu jít pryč. On je naváděcí. Jde určitě zabít tady ten. Co je tohleto? Nějaká základna nebo co? Já nemůžu nikam vlíct. Zim oběma tlačítkama tentokrát, nemůžu skákat. Tady je nějaký vchod. No, konečně. Jo, ježišmar. Klíč mám sebrat. Aha. To je jednoduchý, ne? Nebo když... No, to nebude jednoduchý. Aha. Jste jednoduchý, to skáče nějak úplně jinak než na tom vlaku. Nějak málo? Ježiš, oni mě hodili zase sem, tak já jdu jinám. Čekáte, ale... Proč nemůžu do těchto dveří? To je jasný, že tam mám jít. Asi nemám klíč nebo něco. Nebo jsou zavřený, tak mám smůlu. Já půjdu teďka jinam. No jo, tady je hned nějaký vchod. A úplně to samý, jo. Čekám to skákání. To nemůžu ovládat ve vzduchu. Skáče tak strašně málo. On to byla asi velká výška, takže mě to zabilo. Dva životy a pak zase vlak. Ježiš, už koukám kam jdu a zaseknu se tady do stromu. A tohle se jmenuje scéna 3. Co je? Mně se tady zmizel v obraz všechno. Proč? A už to tam zase všechno je? Oba monitory mi zhasly. Nevím, co to mělo znamenat. Přežít, tak. To není klíč? Už tam tu šipku. Není vidět, že tam je. No něco jsem sebral, nevím co a k čemu a proč. Ale žiju. Dobrý. Mi to dá aspoň nový čas možná. Scéna 2. Najdi princeznu. Aha. Takže já jsem měl najít tohleto, jo, teďka nejdřív. Najít princeznu a tam já vím akorát, kde je klíč, takže ono se tady asi nám dát nedá. Nám nedá jít. Než tudy. Tam je to všude zavřený. A pro princeznu asi potřebuji klíč teda. Co to bylo? Power up. Co to má to jméno? Proč tady bliká power up? To nic nedělá. Nevím, co to mělo být. Tady taky. Tady jsou nějaký tajný věci, já vůbec nevím. Já je mám asi nějak speciálně zabít, když je tam ten power up. Ale zkoušel jsem asi snad mačkat všechno a nepomohlo mi to k ničemu. No, tady asi nám se nedostanu. Bude tohle projít? Bude. No, já jdu nejdřív sem, to už mám nacvičený. Třeba ten klíč znamená princezna. Tohle nevypadalo moc jistě. Trvalo nový čas. Vypadá to, že jo? Uf, jsem se trošku bál, že to bude moc velká věžka. To nevydejchá. Nechci jít zpátky. To skákání, to je hrozný, ne? Hrozně krátký skákání. No tak ještě jeden skok, tak teď to už můžu konečně zkazit. Dobrý. Dobrý. A to je jako zachráněná princezna, nebo co? Ne,
hledej princeznu furt. Tak asi si tím doplňuju čas. No. A nebo by mi to u princezny řeklo, že nemám klíč a mám hledat klíč. No, akorát, že já už nevím, kam mám jít, protože tady už vypadá, že nic není. Jenom nějaký. Jo, to sem to vede. Nějaký power up. Nevím, jak si vzít. Já teda nechci chodit dolů, ani tam nejdu. Nech mě proboha, já mám nula. Zmizní. Aha, ono se tam musí doprčit, no tak to je po mně, no. Co mám dělat? Že ho nemůžu zabít. Tady něco neumím ještě. Já jsem ten power up nějak nevzal, nebo já nevím. Protože já ten oheň nezabiju a nemůžu tady nic jiného dělat. Ono mi ho to, ten power up chce dát předtím, než přijdu k těm ohňům. Což je logický, že pak je asi mám zabít. No, tu je neprolezu. No, takže musím přímo přes něj, což je nesmysl. Takže on po mně teďka nejde. No, oni po mně nejdou. Tam ten byl úplně naváděný. Tyhle si tady jen tak blbnou. Vůbec je nezajímám skoro. Už je zajímám, sakra. Rychle do díry. Dobrý. Klíč zase, jo. Ne. Furt mě to říká, abych bral keyword. A je tam po každý něco jiného. Taká koruna. Ještě by mě zajímalo, když spadnu dolů. Jestli se taky zapiju. Ale ne z vejšky, jakože bych spadl jenom vedle. A zkoušet to úmyslně teda rozhodně nechci. Ne. Tak. Fajn. No co teďka? Bonus 10 000. Cena 2, hledej princeznu. Jsou zavřený dveře všude. Jsou zaklučený. Já nevím kudy a oni jdou po mně. A nemůžu ani střílet, no. Jako můžu, ale on by se zastavil, že jo, to nechci. Aspoň myslím teda, musím ji zkoušet. No, samozřejmě se zastaví. Já půjdu radši tady zpátky, ne, zpátky nejdu. Zkusím prokličkovat, to nejde. Tudy určitě, jo. Já tady chodím s holým zadkem. Holým mečem. No to nejde. Jsem dělal blbě tam na začátku s tím power-upem. Nějak. No, už jsem se odbavil. Nezbavil. No. To musí být tady nahoře nějaká díra, nějaký dveře. Jsem v poušti. Utek jsem do pouště. A za to hraju na tu nejlehčí obtížnost. A mám nula životů. Tak to je v háji. Princezna, že bude v poušti, jo, to je blbost, ne? By měla být v nějakém hradu. No, tak tenhle mě dodělá. Nejde to zabít. Pomůže přes vodu? Nemůže, doufám. Spoje co, nějaká spravedlnost. No hele, tady je zase nějaká základna, doufám, že to není ta samá, že jsem to nějak neobešel celý. Je to odevřený. To je past. Mě zabilo, jasně. Na z posledních sil něco konečně najdu. Ono mě to zabije. Asi zkusím dát tu nejtěžší. Jak to bude vypadat. Takže to není jenom chození po vlaku. Dole jezdí nějaký divný auto. Přece neohrozí, ne? Jo, teďka mě asi ohrozí. Počkej, on se zastaví vždycky někde jinde. Jsem se jmul. No zapadlo za ten vlak, jo. To je takhle vymakaný, au. Tisíc jsem nahrál. Ani tam se nikam nezapisuju. Takový obří skóre jsem nahrál. A
A to, že jsem to dal takhle úplně na nejtěžší, tak je tam navíc jenom autíčko. Taky divný. Možná víc těch ptáků je tady. Teď tam přijede auto. Jo, ono jako zapadne za ten vlak, to je dobrý. A když ho tam nechám, tak co? Tak ono zapadne stejně a vůbec nemusím zabíjet, ježišmarja, ono jenom skočí. To bylo těsný. No tak to se o něj vůbec nemusím starat. Jenom mi nesmí skočit na hlavu, no tak já skočím do ptáka přímo. Už jsem byl na konci. Tak to jsem čekal teda extra těžký tohle a ono je to trošku těžší jenom. To je vlastně nejtěžší, skoro bych řekl, to přeskakování. Ne jako, že by bylo těžký to přeskočit, ale že já musím dávat bacha, aby tam něco nevylezlo a já tomu neskočil na hlavu. Proč já do toho furt střílim? Už jsem dával zpátky, to reaguje pomalu. Dva životy. Potřebuji se dostat do tamtý další části, zjistit, jak se bere ten power up, protože to je zaručeně cesta, jak to vyřešit, protože jinak teda, když se nemůžu bránit těm bohýnkům, tak to nejde. Mě tady zabije blesk, no, on hodí jeden nůž a pak týden kouká. Scéna jedna. Zastav Express. No. Scéna dva. Zachraň princeznu. To nevím, co to auto má znamenat. Jako skákající, lítající auto, který skočí a spadne na druhou stranu. Nevím, co to má představovat. A jsem věděl, že to do mě vleze a stejně tam lezvu. Ještě jsem si teda dával zpátky, že chci couvat, no, že jsem si to rozmyslel, ale pozdě. No, game over. Takže já si to dám zase asi úplně na nejlehčí, když to vypadalo nudně zase. Ale chci vidět tamto. Že to má takových poloh, jako jak se to může měnit, jako že tam budou místo třech nepřátel dva, potom jeden, potom žádnej. A ještě jsou tam další jako dílky. To přijde nějaký plynulejší teďka, nebo rychlejší? Nebo... Asi protože tam nechodí ty nepřátelé, tak se to asi nespomaluje. Nebo... Ale to mi nepřišlo, že by se to zpomalovalo minulé. Asi, že nemusím zastavovat, tak to vypadá tak plynulejší. Když to přeskočím, no, tak určitě můžu spadnout, já tam nechci padat. Bych jel zase znova, tady musím být v pozoru, protože jsou tady ohýnky. Zvědavej na ten power up, to mě zajímá nejvíc. Tam musím to nějak vymyslet. Protože jinak to nejde. Ale je divný, že mě to pustí dál bez toho klidně. Už bych tam mohl být, nebo to mě vyhodí, jo. Ani skákat už nemůžu. Tak, utek jsem, teda on utek. Na dva, najdi princeznu. Tak, jdu sem. Tady bych měl jít, ale tam to asi není povinný, tak já půjdu rovnou na ten power up. Jestli mi to tady bude zase ukazovat. Power up. Není to ta ryba tamhle, ta velryba? Nemám jí zastřelit třeba? Hele! Co mi trefil? No ale že bych jako něco získal. A je zabít stejně nemůžu. To je nějaký divný. Proč by to byl power up? To se mi nezdá. Tady musím něco udělat. Tak já vlezu do těch dveří, které tam myslím byly.
si tohle zatím na hromádku. Nic. Power up. Nevím, třeba jsem získal power up, když vlezu do těch dveří nějaký, ale jsem žádný celkem nepotřeboval úplně. A tam je další. Že třeba jich musím mít víc. Mám získat keyword, co znamená, klíčový slovo. A jestli je tahle koruna klíčový slovo, tak teda nevím, ale je to možný. Třeba je to nějaká tajenka, potom dohromady to bylo těsný. Tak nahoru, přeskočit. Tak dobře, bonus 10 litrů. A teďka jdu zabít další velrybu. A to už budu mít nějaký power up, doufám. Oni mi sebrali. Teď tady byla. Ale ne. Hele, dveře, ale já to nemůžu. Já potřebuji velrybku. Počkej, nemůžu třeba rozstřelit dveře, to je asi taky blbost, když mám ten power up. Tak, že by se objevila znova tady napravo. Jsem měl sejmout, dokud jsem ji viděl. Se určitě objeví znova. No. Power up, jo, co to je za blbost? Žádný power up tady, já to nepociťuju teda. A tohle ho taky nezabije? Tak jak je to? Já opravdu netuším. Ještě jdu blbě. Jak se tomuhle mám vyhnout jako? Jak to, že po mně někdy jde a někdy po mně nejde? Třeba když se mu nedívám do očí. Wow. Co to má být? Tak já jsem úplně v koncích. Tuhle velrybu mi sebrali. Nedodává mi to třeba životnost jenom. To je možný, já jsem měl plno, no. To by bylo asi tak jediný. Počkat, tak já si jdu nechat ubrat, abych na to přišel. A pak ji sejmu. Ale já tady furt něco asi neumím. Kdyby aspoň šlo chodit šikmo, tak by ještě nějak jako se dalo vykličkovat. Ale stejně podle mě to je blbost. Když oni mě tam můžou čapnout a já se z toho nedostanu nijak. Takže pojď mě hryznout trošku jenom. Jenom trošku mě nahryzní, jo. Nahryzní mě trošku. Tak. A dobrý, jo. Tak. A teď já ji sejmu. Mám jednu čárku za nulou, za skóre. A prd. Tak to jsem z toho blázen. Nebo když ho trefím, tak se mě začne bát? To je taky blbost. No není. Se nebojej, to takhle nevypadá duch, který se bojí. Čekat. Stopa, já se musím podívat na YouTube, protože to není možný. Jestli oni tam chodí furt s nožem, jestli mám to tady nějak hledat nebo ne. Takže vyhledat. Challenger Ness. Kolik to má? 18 minut, jo? 25 minut. 18 minut celá hra. Se jenom tak zhruba tajně podívám, co se tady děje. No on je, jak to, že jemu to jde zabíjet? On je normálně zabíjí. To tam zapnu. Jo, počkat. Ale on to hraje asi na jinou obtížnost, protože on tady má jiný nepřátelé. No ale to je jedno. Tady chodí. Zabije ho. Zabije. Tady bude ten power up, tak. Počkat. Jo, a on získal nějakou šílenost teďka. To není ta velryba. Tady je nějaký power up dole. Co to je?
To tam celou dobu bylo. To jsem neviděl. To teda nevím. To jsem teda zvědavej. A kdy to zmizelo, když jsem zabil tu velrybu? Hned pavrát. Teď. Ten teď nic není? Jako na nejlehčí obtížnost, to je to tak lehký, že mi nedá ani pavrát. A když zabiju velrybu, tak to přestane blikat? Co to je za nesmysl? Nebo je to nějaký trest za to, že hraju na nejlehčí obtížnost? Druhou velrybu. Tudy asi ne. No, ona tady není. Aha. Toto se na ní nepodívám. Tak buď hraju nějakou blbou verzi. A nebo je to tou obtížností. Tam prostě sebral něco. A tu velrybu tam měl taky nebo neměl? Ještě se podívám. Už neumím zavřít ani okno. Čekat. Jde nahoru. Tam žádnou velrybu nemá. Co to má znamenat? Musím si to dát asi na těžší obtížnost, no to je divný, ale... Jakože by lehčí obtížnost byla jenom v prvním levelu a potom to bylo nehratelný za trest. To by mělo spíš napsat, jako... Au. Jakože si mám zvýšit obtížnost, abych se mohl dostat dál. Já, že se ten pavrap objevoval. Tady prostě pavrap znamená velryba. A ne ta věc. Takže ten nemusím vůbec zkoušet, jo? Protože to se neobjeví. Jemu se neobjeví velryba. No. A mně se neobjeví pavrap. To je záhada. Větší záhada je, proč občas po mně jdou ty duši a občas ne. Když třeba vystřelím, takže se bojí, že bych je vyděsil tímhle. Ať vystřelím, kam vystřelím. Nevím. Těma dveřma si zřejmě jenom doplňuju tady ten čas. Takže to vypadá tady dole. Asi nějak, že jo. To nějak vypadá. Dokonce vede někam. Tudy prolezu. Ale neprolezu. Hlavně mi dojde čas. Já jsem chtěl rychle proskočit do toho. Budu občas střílet, aby se báli. Aby viděli, že jsem nebezpečný. No to snad i funguje, ne? No na tohle moc ne, ale aspoň do mě zobne a jde pryč. Nech mě je proboha, ale jak jsem nebezpečný. Čelínej. Au, jsem tam skoro byl. No tak to nemá cenu, já to spustím znova. A dám si tam, nechám si tam tu normální obtížnost. A uvidím, jestli to pomůže teda. S tím radši nebudu hejbat. Uvidíme, jestli se tam dostanu. Měl by takový problém. Tady hlavně nesmím dělat ty skákací chyby, no. Třeba teďka. Rychle proběhnout, dokud to bleskuje. A jde nahoru. Ne, to už nestínu, to už... Už jsem se viděl mrtvej, no. Ne. On mě sledoval. Tak, dobrý. Tyhle ty krouživý ptáky. Ta
je Parchant, jak to otočil hned za mnou. No tak to nevím, jak jsem měl vyřešit, možná jít dál. Takže zase on než nabije nový meč. No to asi nebude meč, jo. Bude kudla. To trvá půl hodiny, já jsem zrovna zabil toho chlápka. Tak tady bude větší problém. Ne s těma pavrápama, ale s tím, abych se tam vůbec dostal. To by mělo být oboje, dobře. To vystřelím předem, tady bude lítací pták. Neboli kroužící teda. Většinou všechny ptáci jsou lítací. No a to je ono, to je přesně ono. Pomoc. On se otočí. Ten Parchant ještě, aby naschvál mě naštval, tak jako ukáže, že už jsem nemusel do té díry padat, že on by šel stejně pryč. No. Ne, on si nemůže jít dál, abych viděl, jako že jsem stejně neměl šanci, ne? Takže ke konci on až nejde, tam se otočí, tak tam se mohl zastavit. Já se tam prostě nedostal, ale teď zase, tu, já jsem to stih, poprvý. Teď jsem se zaměřil na to, jestli to náhodou není cukatější, než když jsem předtím šel na tu jednoduchou obtížnost. A teďka nebudu zase dávat pozor, no, už to vidím. Vypadá to nějaký cukatější, bych řekl. Nebo pomalejší. I když tam nikdo není. Ale to se mi asi jenom zdá. Ne. Se takhle otočíš, už se tě nebojím, tak. He, už na to začínám přicházet. No, teď to bude horší. To bude ten skokan. Sejmu hnedka. Budu takhle házet předem, aby ho to již tak sejmulo. Tak. Tam je nejvíc zranitelný, tam se ještě nemůže vymyslet žádný přiblblý skákání. On nenapadne v tu chvíli. Musí pečlivě rozmyslet nejdřív sakra, už si to rozmyslel až moc. Se tam bude respawnovat furt na tom samém místě. Tak, rychle pryč. A na druhou stranu je dobrý, že se respawnuje na stejném místě, takže se tam neobjeví ten oheň. Že se tam bude objevovat furt on. A neskomplikuje se mi to tolik. Takže si to na něj můžu načasovat. Teď už asi nic nebude. Hodil jsem mu kudlu do ksichtu a jemu to vůbec nevadí. Tak. Dva životy. A teď okamžik pravdy. Tady budou určitě těžší i ty mezihry. Takže já jdu rovnou na ten pavráp, ať to vidím. Jestli tam dojdu, tady budu. Ježiš, co to je? Jaká beruška divná. On tam neměl žádný berušky. Co to je? To s tímhletím ovládáním, kde to reaguje po půl hodině. To zase jde po mně všechno. A, normální člověk. Už to vypadá podobně. Co to je? Já to mám sestřelit. Tak. Všichni chcípli, bonus 10 000, ale to já nechci. Já potřebuji zabít v ohně. Byl pavráp nějaký jiný úplně, než jsem chtěl. Ale ryba tady je. A on ji tam neměl, nebo nějakou jinou verzi hry, nebo co? Pojď ke mně. Nebo ji nemám zabít? Když ona zmizí, to je prostě ukazatel té ryby. Když zmizí, a tam si to teďka není vidět, ale ještě tam byl pixel, tak to zmizí taky. No a já nemám ten power-up, protože tam bylo vybouchnutí celého obrazu. No to jsem si pomohl teda. Všechno mám stokrát těžší a ještě navíc mi to je k ničemu. Ale ona si šel nejdřív tam do toho baráku. A to je jedno. Si to myslím, tak jdu do baráku. Stejně by mi došel čas. Tam budou ty berušky. Vem to tady horem rychle. Doufám, že tady nic nepotkám takhle u kraje. Berušky už je vidím. Ježiš, kostra ještě ke všemu. Napiju. Ještě kostra. Jak power up? Tady power up. Všechno bouchne, tak. Kostra taky. Aha. Dobrý. Je tady taky čas? Taky je tady čas, ale novej. Ježíš, dole chodí zase nějaký oheň.
jakoby jich nebylo málo, ale k čemu tam je? Ježišmarja. Takhle, že jsem ani neskočil. No, teď se bojím. Rychle, rychle. Tak. To bychom měli. Dobrý, jsem v bezpečí. Už můžu jenom spadnout dolů. Jsem se odvážil vyskočit nahoru, tak. Život jsem dostal. To je asi všechno, teď jsem dostal život, nový čas, no to je hezký. A co s tím power-upem? Jako, no to je ta peruška. Oni to sakra udělali, že tam měli jiný power-up, nebo to měl na hard. To po mně nechtějte, abych to dal na hard. A to je jako normálně to nemám šanci vyhrát, to je blbost. Mám jít někam jinam. Se to budu muset podívat znovu na ten let's play. Protože tady nejde nic. Musím mít nějakou blbou verzi, kde je to nějaký... nevím, vypnutý. Power up, ale power up. Jak to, že tady blikal? Tady. Tady ta bomba, já tady mám bomby jenom. A tady taky, hele. Je taky power up. No, to je hezký, že jsou tady power upy. Který všechno za... hele. Tohle jsem chtěl. Turbo a zabíjení vohinku. Takže já si to tady musím vyčíhat, jo. Já už to nemám. Teď to bylo jenom chvíli. No dobrý, jo. Tak to mi moc nepomůže. Tak já myslel, ale já mám nejvyšší skóre, co jsem kdy nahrál. Ježíš, já se tady o to zabijím se o power-up. No si to vemu, můžu letět jako blázen. Zabiju vohýnek. A teď už ho nezabiju. Jsem se trefil jenom do jednoho a to byl asi tak můj maximální výkon. Co je zase tohleto za ufona? A je jich tady víc. On je nějaký hodný. Ježiš. Jako nepřátel je tady o mnoho víc. Power up. Všechno vyboukne. No, to je hezký. A nevím, jestli tam mám líst. Asi musím, protože mám málo času. Ten vohýnek bude vždycky na stejném místě. Nezabíjej mě. Oho, jestli mi to neskočilo, sakra. Do dálky. To jsem viděl, že bylo blbý. Ale sebral jsem to, oni mě tam už nepustí, jak tak na to koukám, ale dali mi nový čas. Takže je to dobrý, já půjdu teda sem. No tak to jsem mohl jít. Ufon. Čekat, co když půjdu nahoru, tam už jsem šel, ne, to bylo slepý, no. To moc dobře pamatuju. Ale nevěřím si. No, teď nevím kudy, asi okolo to vemu. To jsem asi dělat neměl. Ne, to jsem dělat neměl rozhodně. Taková zajišťka. Tudy se musím někudy promotat. Ale co jsem si teda pomohl? Jako jestli je tam těch vohínků mín, protože jsou tam místo nich ostatní, tak hledat tak jsem si pomohl, ale jinak jsem si vůbec nepomohl. Co je tohleto? No tak jestli někdo je. Mě sleduje, nevím jak se ho zbavit. A navíc kostry se taky nezbavím, tak na to koukám. Musel použít bombu, která tady není. Čupavorápy. Já to neumím. 120 000 bodů. Oh. No, to je samozřejmě slepý. No. Sejmu sem rybu k ničemu. 46 času. Tady byl někde ten falešný vchod, ne? Já si teď zaseknu na půl hodiny. Si ještě zkusil vystřelit, jestli se náhodou nelekne, protože už mě stejně měl. No, pak mám ještě jeden život, takže to tady můžu otestovat ještě jednou, jestli tam proběhnu nějak. To se prostě nedá.
A co s tímhle mám dělat? Jako nepřítel, který je na mě naváděcí. Nedá se zabít. Nevím, co s ním. Vždycky mě hryzne. Nebo jestli je to tak udělaný, že mě musí vždycky hryznout. Hryzne. A dohryzne, no. To je divný. Poslední život, já tu princeznu nezachráním, to je asi cíl celý hry. Tak to se nedivím, že ji nezachráním teda. A nesmrtelný nepřátelé mi přijdou divný. Nebo jestli mám zabíjet normální nepřátele, tak dlouho, až se tam objeví nějaký power-up. No jak to, že on to se najednou bojí? Jsem nažavenej. No takhle by to mělo chodit furt. Že by to bylo tak? Musím zabíjet ostatní nepřátelé, se tam objeví power up. Mě hryzne, nažere se a pak dá chvíli pokoj. To vypadá. No a koho mám zabíjet tady, když tady nikdo není? Tak nic. To se tý kostry nezbavím, když tam není co zabíjet. Tady ty vojínky nejsou, tak můžu přejít. Pavrape, objev se. Aspoň ta bomba, která všechny zabije. I to by mi stačilo. Mám času. Času mám dost. Nahoru radši nejdu, tam bude asi nějaká past. Ptáci. Tady. No, jenže já tam nedolezu. Bych tady potřeboval někoho. Power up. To vlastně ryba, ta mi nepomůže k ničemu. Rybo. No, jsi mi pomohla teda, děkuju. No to nevím teda. Tak se zase budu muset podívat na ten let's play, jak on odvírá tady ty kostry. A hele, tady bude vříno. Mystery zone. Aha. Když to nehlídá kostra, tak je to smrt. No tak já se musím zase podívat. Počkat, já si to zkusím dát. A to se tam nedostanu, ale když to dám na hard. A to je blbost. Teď už jsem ty power-upy sehnal. Takže by to mělo jít. Já když si to dám na nejlehčí, tak ono je tam míň těch ostatních nepřátel a jsou tam samý vohínky. To je přece těžší. Ne, musím se přiučit. Odstartuju, pauznu. Pauznou tady v tom intru. Teď. Tak kolikrát se ještě budu dívat na návod? Tady to je. Já se podívám na začátek, jak on tady na jakou obtížnost to vůbec hraje. Jestli to tady bude. No to tady ani nebude, že jo? Kdo ví, jakou verzi tam má? Poznáme, co tady lítá za nepřátele. Jestli tady bude auto. Vypadá, že tady nebude auto. Takže to hraje na normální obtížnost. No, dobře, takže jde. Ťapy přetočíme. Jde zpátky. Aha, tady není co vymýšlet. Dobrý. A teď co bude dělat? Zabije berušku. Zabije. Čeká na power pasy. Vypouchne všechno, dostane bonus. Co udělá s kostrou? Ježíš, on tam vleze mezi tou kostrou a nicem. A má plamínek jinde. No, dobře. Dobře. Tak to jsem nevěděl, že se dá líst mimo kostru. A co udělá s těma plamenama, když nebude mít ten power up? To chci vidět. Dál, posuneme. Jsou ufoni, to mě nezajímá. Jo, tady bere tuhle věc. Tak, tady jde dál. Až potká plameny. Tady na skvál nikde nebudou, že jo?
Plamen. Tak. A co s ním udělá? Jasně, on mu z toho hned padne power up, aby mohl zabíjet plameny. Nebo že by z toho vždycky padal. Hele, tady jich hodně. Teď tady nic nemůže padnout. Tak co udělá? Zdrhá. Oni ho moc nesledujou. A vleze zase do díry, kde ani není kostra. Jak to, že tam není kostra? Já to mám těžší. Přetočím. Tak. A ukáž se s těma plamenama. Takže prostě se jim vyhejbá jenom. A jde mu to líp jenom. To je celý. Teď to rozbije a bude tady mít zase proti ním střely, že jo. Zabije tady tu kytku. Ani nezabije, on to ani nepotřebuje. A teď no, to, jak to přelezeš, no? Chci vidět. Oni před ním utečou, jasně. Po mně jdou všichni, před ním všichni utíkají. Ona ho zabije i beruška, teď on to vůbec neumí vlastně zase. No, teď hledá power up nějakej. Kostra, to už umíme. Zabijí kostru, jasně, když má power. No, to mě nezajímá, takže tam není žádný fígl. Tak já to zkusím ještě jednou, ale to je teda pěkně blbý, když tam musím běhat. A lákat ty plamínky nějak. Když oni se rozhodnou, že budou v cestě, tak budou v cestě. A on jim vždycky utek, oni ho ani moc nějak nežrali. Takže já jsem si to dal na nejlehčí. Uvidím teda, jestli jich tam bude teďka o mnoho víc. Podle mě... jo. Je to tak jednoduchý, že je to těžší. Že tam dali ty lehčí nepřátelé, který jsou vlastně těžší, nezabitelní. No, tak to teda... to teda nevím. Přítel, který nejde zabít, ještě na mě naváděný. On mi furt bude vrtat hlavou. A teď ještě, když tam bude mín těch nepřátel, který můžu zabít, tak z nich nebudou padat ty power-upy. Takže je to vlastně těžší, když to mám na lehčí. Přece není normální tohle. Takhle nemohl nikdo vymyslet. Tam, no, asi tam žádný fikl nebude, no, ale furt mi to přijde divný. A no, cena dva. Já si můžu drhnout tam nahoru, protože tady to do těch dveří, když lezou, tak tam lezu jenom proto, abych si dostal teda nějaký body. Tím pádem i životy. A abych dostal čas hlavně. Takže je power up tady veleryby, to je jenom prostě body. Co tady s těma? Přijdeš... no to prostě divný. To není normální. Tam jsou dva, který se nedají projít. V takový úzký uličce. Bych věděl, jak funguje. Teď se mě bojí třeba. Teď už se mě nebojí a jde mě žrát, no, to se nedá tady nic, teď se zase bojí. No a tohle se nedá vykličkovat tři, když jsou tady. No, to je úplně nemožný. Tak jeden nepřítel, který tady v celé hře je, mi způsobí to, že se nikam nedostanu. Že zkrátka nesmrtelné ještě naváděcí. Když tady jsou naváděcí asi všichni, kromě ty kostry. Nebo je nějaký... jakože... se na ně dívám, a mě chvíli po mně jdou a pak nejdou. A když se nedívám, nede, furt doráží.
se nahoru se vůbec nedívám. Je to nějaký trik? No není. Prostě žádný trik nemůže být. No tudy nevylezu. No tudy bych mohl. Kdybych to tady přeskákal, dostanu plnou životnost, když splním tady ten bonusový level. Myslím si, že možná, že i jo. I na ten bonusový level dostanu čas. Kompletně novej. Je trošku zbytečný, ale krok dobrým směrem. Že mi to pomůže trošku, kdybych byl v nouzi. A taky to může trvat trošku díl, když tady už jsou potom nějaký ty nepřátelé ještě. To můžu, no teď jsem měl skočit rovnou. No, tak teď, no, tak teď je dobrý, že mi to dává ten plný čas. Dva životy mám, za 10 000 nic. Co životnost? Jak to s ní vypadá? Tak to mi nepomohlo. Tady nahoře myslím nic není. Takže musím sema tady umřít, no. Tady nebudou sice lepky. Tady ohně. No, jeden oheň, nebo že těch ohňů je stejně. Že tam byly taky tři. Akorát, že on je zastřelil, to jsem si nevšiml, když je tak rychle vyřídil. A nebo se jich nesmím prostě bát a prostě nějak obejít, no jak tohle to mám asi obejít, no. No prostě nejde. Mě nemůžou pustit do boje, když nemám zbrání. Se neprocpů, ty blbý šutry. Tady mám nějak probíhat mezi ním, no. To bych neproběh, ani kdyby na mě nebyl naváděc. No, nesmím dlouho chodit rovně, už tady vymýšlím takový zaklínadla. Co schovám? Já mám nula, já nemám žádnou čárku. Seberu klíč, který je k ničemu, podle mě to jsou jenom obrázky, který jako k ničemu nepotřebuju, to jsou jenom nějaký body. Jako mohlo by to být jako, že abych odemknul dveře k princezně, tak potřebuju klíč, ale to podle mě tak nebude vůbec. To je jenom tak jako, aby tam něco bylo. To nemám ani nikde zobrazený, že jsem to sebral, dostanu život. Ne, nedostanu asi až za 50 tisíc, no. No, takže tím jsem vymazal tady ty vohínky. No, jich tady dost furt ostatních. Já bych potřeboval přes tu lávku. A někam vlíst, kam mě to nezabije. No, a teď on si tady takhle chodil, před nima utíkal. Nebo když oni do něčeho hryznou, tak pak jdou pryč. Už po mně nejdou, když do něčeho hryznou. A bouraj. Nabourej a jdi pryč. Že by. Ne, že by mi to nějak extra pomohlo, ale možná by to k něčemu se dalo využít konečně. Jo, byl taky ohýnek. Proč tenhle tohle nechci? Když tam bych to aspoň přežil možná, ale neměl bych tam jít. To je zase ten mystery díra, jo, jasný, no. Tak já jdu do díry radši. Budeme nebezpečný. Já tam ani nedošel, no. Se nedá chodit čikmo. Tak se tam nemůžu zatočit. Kdyby se dalo chodit čikmo, tak tam krásně vlítnu. Že bych stejně umřel. Ale možná nějaká ta díra není smrtelná. Tak nevím. No, myslím si, že by to stačilo, protože tady vidím, že se dál nedostanu. Protože na nejlehčí obtížnost všude samej oheň. Podle mě je tam těch ohňů víc, než když se to hraje na těžší obtížnost. Že tam jsou potom ty jiný nepřátelé, který ale jdou aspoň zabít. A když oni mi tam dají tyhle ty, který zabít nejdou, tak je to podle mě těžší. Takže první level mám o mnoho lehčí, že tam skoro nikdo není. Ale ten další je to na tu lehčí obtížnost těžší.
Nevím teda, jak se to má správně hrát. Ani z toho let's play nejsem... Jako, to nechápu. Protože jako, utíkat před nepřátelema, který nejdou zabít. A jich tam hromada. A ještě nemůžu chodit ani šikmo. Kdybych mohl chodit šikmo, tak by to bylo úplně něco jiného. Sice by to bylo furt blbý, ale mnohem líp by se utíkalo. A ještě kdybych mohl klouzat po těch stěnách. Ale takhle. Takhle je to šílený. No, takže myslel jsem si taky, že tam mám sebrat ten klíč a tak, ale pak jsem zjistil, že asi to budou jenom bonusy, který mi dodají potom čas. Ani životnost mi to nedodá. Kdyby ještě mi to dodalo životnost, tak by to bylo furt lepší, ale pořád bych neměl šanci se tam dostat pořádně. Ale ono mi to životnost nedodá. Díky tomu, že nemůžu zabíjet ty vohínky, tak mi nikde nepadne žádný power-up na tu lehkou obtížnost. Takže jestli to má smysl hrát, tak podle mě jenom na tu těžší. A ta lehčí je lehčí jenom v prvním levelu. Potom už to nemá smysl. No, takže leda takhle, no. Tamhle to, že má by princezna, jo. Ten Mickey Mouse, nebo co to je bílej. No, takže chození, ovládání a stejně tak ten útok, jo. Je to ovládání jako není úplně špatný. Nedá se sice ovládat postavička ve vzduchu, takže jakmile člověk už vyskočí, tak už s tím nic neudělá. Což má za následek dva problémy. Za prvý, že si to člověk vyměří blbě, ale to většinou s tím neudělá nic, ani když to jde ovládat ve vzduchu, pokud to nejde 100% ovládat ve vzduchu, že bych se vrátil zase zpátky tam, kde jsem vyskočil. Ale hlavně je to blbý k tomu, že já prostě často si... Nebo občas si člověk jako vyskočí blbě a zjistí to hned, jak vyskočil, nebo ještě předtím, ale už nezastaví ten prst. Tak tím se to dá ještě zastavit ve vzduchu a opravit to. Nebo se zachránit aspoň. Nebo, já nevím, když přeskakuje nějakou plošinku a skočí moc daleko, tak to se trošku přibrzdit. A nebo věc, jako že chci přeskočit díru, ale zrovna špatně dám do strany, blbě se rozeběhnu a skočím na místě. Tak musím počkat, až on vyskočí a zase dopadne na to stejné místo, abych potom mohl teprve skočit tam dál, kdy už zase nejsem rozeběhnutý, takže ještě musím couvnout a znovu se rozeběhnout a skočit. Což by tenhle problém vůbec nebyl, kdybych to mohl ovládat ve vzduchu. Tam by bylo jedno, jestli se rozeběhnu nebo ne, a prostě bych dal jenom do strany a šel bych do strany. A ještě ke všemu je to tady problém v tom, že právě tady závisí na tom, že člověk vyskočí a najednou tam vylítne pták a už vidí, že je to ztracený. Už se nedá nic dělat, protože musím čekat, až dopadnu a pak můžu něco dělat, ale to už nic dělat nemůžu, protože vím, že pták je rychlej, že ke mně doběhne a já než zmáčknu, tak on natáhne ruku a potom teprve hodí a pak teprve může zabít toho ptáka, který už mě dávno žere. Takže ta akčnost toho střílení je taky hrozně pomalá. Ale to by se aspoň nějak dalo vyřešit nebo s tím počítat trošku. Jo? Tam, když jsem šel tím vlakem už zpátky, tak jsem s tím počítal, že tam vyleze ten skákající člověk, tak jsem už házel dopředu, aby on, když tam vyleze, tak aby ho to náhodou trefilo a docela mi to vycházelo a nemusel jsem ho potom řešit. Ale prostě tohle ovládání bych chtěl trošku vymakat, ale není to ku podivu ten největší problém. Ten největší problém jsou nezabitelné bohýnky. No, takže škoda, no, myslel jsem, že se dostanu dál. Když jsem to viděl, že jsem dá takhle chodit do různých dveří a doplňovat si ten čas a postupovat k té princezně, zajímalo by mě, co by tam bylo dál. No ale tady s tím, když tam dají nezabitelného nepřítele, tak nevím, no. On podle mě, když po mě jde a do něčeho nabourá, i do mě, když nabourá, tak ho to na chvíli přestane bavit a jde si zase po svých. Jenže hned jenom malinkou chvilku takhle nic nedělá a hned za chvíli jde zase znova po mně. Takže jako kdyby třeba počkal navždy, dokud se tam znova neobjeví, tak by to ještě taky šlo, možná. A furt je to hrozně otravný. No. Ale takhle hrozně těžký. A místama to vypadá jako, že už se nedá prostě nic dělat. Tam je prostě mosteček, tam jsou dva ohně, takže se tam nedá procpat. A teď já je musím nějak odlákávat někam, kde jsou další dva ohně. To už jsou čtyři. No, prostě hrozný, no. Ale jak jsem viděl, tak to jde, jo. A sice on to hrál teda na těžší obtížnost, takže to měl lehčí. Ale chtěl bych vidět, kdyby to hrál na tu lehčí, teda. Aby to měl těžší. Takže to byl challenger, no. To byla zajímavá challenge, teda. Dát si to na lehčí, abych to měl těžší.
A na těžší bych to stejně neudělal. Měl bych to lehčí, ale stejně by to moc nepomohlo, když mi to tam nevymaže ty plamínky úplně. Takže já to vypínám. A půjdu losovat hru na příště. Máme tady. Se odsunu. Tak, odečtu posílení platform. Tak, potom vylosuju platformu na další hru. A tou bude. To bude Amiga. Se to teďka střídá Amiga a NES. Takže něco na Amize. Jediný, co bych si přál, aby to nebyla německá hra. Jak mají ve zvyku mi tam furt dávat. Sakra, tady milion voleb a používám jenom dvě a stejně každou prostě v jiném menu. A než se to tam načte, tak tady se můžete podívat na seznam všech mých videí. Najdete tam i způsob, jak mě můžete podpořit. Za to získat tady pod kameru odznak s vaší přezdívkou a nějakou schopností. Případně si vybrat hru na přání, kterou zahraju bez losování. A ještě každý podporovatel si může vybrat platformu, kterou posílí, a ta se bude díky tomu častěji losovat. Případně můžete podpořit tady nahoře projekt C64. No. A Amiga už by se mohla načíst. A já bych mohl vylosovat něco. Jsem zvědavý, jestli to bude něco, co znám, ale podle mě ne. Což vůbec nevadí. Hlavně, aby to nebylo německy. Nebo ještě jiným jazykem. Třeba francouzsky, nebo to už bych nepochytil ani slovo start. Tak zvětšuj se. Tak jdeme na to. Vikit. Někdo tady něco vikit. Tak to neznám. A vypadá to zase na jednodisketovou hru. Takovýhle název. A trošku mi to připomíná možná nějakou hru z hracích automatů. Ale jenom ten název. Jinak jako to bude určitě úplně něco jiného. No. Ale předpokládám jednodisketová hra. Takový jednodisketový název tohle. Tak uvidíme, co to bude. No. Zřejmě na pětistovce. Takže něco staršího.